Lidi, čus lidi. Jdeme, v dalším videu jsme tady skončili. A tam ten hnus mi tam dala bába. Tady je ten hnus. Tak už tady. Takový jako červený. By se do něj se dalo dát. Hej, v něm se dá vařit. Tak počkat. Hej, to jsem nevěděl. Aha, se dá vařit ultra speedy. Tak. No tak počkat, my v tom budeme vařit bábě. Tak. Ona musí mít něco zdravého, protože je to bába. No krás. Takže dáme jí. Pozor, teď. A dáme tam okurek. Bramboru. Tak. Tak. Takovýhle. A dáme měla jíst i. Aha, dostačuje si nakrájet. A dneska budeme chystat fakt velkou pochutinu, no jo. Jen to vidí už. Tak. Tak. Tady je nejlepší to, že v tom se dá vařit. No tady ještě. Ale musí to být zdravý a zdravá je taky chili paprička. Přesně. Nebudu krájet. To je tam celá. Jo, ona to prostě nechce. A jak si můžete všimnout, pánvička je špatná. Teda pomalu. Teda jde pomalu. Nemůžeme v ní vařit bábě dobrá jídla prostě. Že jo, když si toho vezme víc, bude to pěkně dušený. Tak. Takhle to musíme zalít vínkem. Tak pěkně se to potom zalijeme. Tam jsem to víno, vidíš, zničil. Tak. Zalijeme vínem. Jo, tak, střepy tam tady máme. Chybí nám tady mrkvička a rajčátko. Nadíte. Tohle bude jíst. Tak.
Jíst, budeš to mít dole. Tady je babičtin talíř, kde bude papa. Tyhle důležité věci. Tohle video bychom měli pojmenovat Kočka vaří bez pochutinu. Dobře. Však pro dnešní video si musíme už resetovat, protože dneska mě napadlo, že s tím hrancem teď počkáme, jak tím spávat. Šel jsem spát na akvárium, ale probudím se v pelíšku, protože mě baba 100% přinese. Všechno tam uklidí, sežere. Něco to sežere. Jestli to sežerala, tak uvidím. No dobré. Sežrala to. Potom se budeme muset všechno odplatit. Tak. Mistr Kočka vařič přichází. Tak, položit hrnec. A teď tentokrát vezmeme všechny od všeho jednou. Akorát, že v čem je trik? Si asi teď uvědomíte. A to v tom, všechno to bude buď ticho, bahbo. Tak. To je úplně to stejné. To je klasická fejková hra. To je prostě jasná blbost. To prostě není originál. No a dneska je to děláme tady hodně pestrý v tom, že tam bude mít tolik zeleniny, že to ani nesní. Ani za rok to nebude moc sníst, protože bude tak tlustá, že bude muset chodit pořád do posilky. Dobře. Tak. Bum. Máme tam totiž strašně moc brambor. No. Čemu tady ty bedínky, bábo? Když mi to jednou vysvětlit. Tak tam dáme úplně všechno. Tak. Bábo, dneska nevím, jestli se dočká žídla. Prostě vůbec sníš. Babička vždycky říká. Ne. Tam je všechno teď. Až to už vypadávají věci. Tak krása, ale na druhou. Ten hrnec je tak blbej. Lidi. Ten tvůj blbej hrnec nefunguje. Smrdíš.